Co, suitcase? Suitcase! Jo! Je tam suitcase! 4 hodiny třeba! Je tady! To je peněz! 3000! Oh yes, chat, oh yes. Oh yes, mám to, mám suitcase. Sakra, je to na YouTube. Ne! Ne! Co tu děláš ty? Ty jsem našel. Sorry, ok. Sorry, jedu pryč. Mám vyděláno. Jsem milionář, konečně. Let's go. Co, suitcase? Suitcase! Jo! Je tam suitcase! 4 hodiny třeba! Je tady! To je peněz! 3000! Oh yes, chat, oh yes. Oh yes, mám to, mám suitcase. Sakra, je to na YouTube. Ne! Ne! Co tu děláš ty? Ty jsem našel. Sorry, ok. Sorry, jedu pryč. Mám vyděláno. Jsem milionář, konečně. Let's go.